Ahoj a dobrý den všem sportovcům. Blíží se Vánoce a já bych vám chtěl všem popřát krásné svátky, hodně štěstí, zdraví a ničím a nikým nerušenou přípravu na ten další sportovní rok 2020. Zároveň se také blíží naše další setkání. Už po 22. se potkáme, abychom si zbilancovali ten rok 2019 v rámci ankety Nejúspěšnější sportovec roku. Letošní bilancování je malinko jiné. Dali jsme šanci vám i vašim příznivcům, abyste mohli hlasovat také přes internet. Je to trochu modernější. A já jsem moc rád, že už od prvních hlasování, která jsme spustili, tak to zatím funguje velmi dobře. Na setkání s vámi se těším z jednoho prostého důvodu. Za těch 22 let jsem poznal spoustu sportovních příběhů, spoustu sportovních vývojů a už jsem obzorně nedočkavý na to, jak zjistím, co jste dělali, jakým způsobem se vyvíjela vaše kariéra v roce 2019 a co máte v plánu na to následující období. Byl bych velmi rád, kdybyste se i vy těšili stejně, jako se těším já. Chtěl bych také poděkovat našim stálým partnerům, kteří i přesto, že ta anketa prošla nějakou změnou, tak s námi vydrželi, týká se to zejména těch nejdůležitějších České spořitelny a společnosti nebo Univerzity Karlovy. Takže všem velké poděkování, krásné Vánoce, všechno dobré do roku 2020, no a strašně se těším na setkání s vámi. Mějte se fajn, no a já už jedu. Mějte live signál. Naschle. Ahoj.